Nebo tě ostříháme jak pudla. Do mortavy tě rozsekáme jak vepře. Pane, vy mě trápíte muzu a jsem srdce. Až muza uslyší jen jediný tvůj zdech s patříkou masnou tvář, tak žlink jako měch, ty nicko bezduchá. Pak s potěšením čekám, že tě svým střevíčkem nakopne rychle někam. Vážení přátelé, můj korp už se asi neovládne. Námitky? Doufám, nejsou žádné. Pan si ráno má chuť hrát si tu na tyrana. Leč, pane, buď jak buď. Clarissa bude hrána. Clarissa bude hrána. Sem, hrdinové, sem. Sedíš si pořádně. Koní už vyslote se. Tak, číslo 1. No? Kdo pak si to mě říká? Vy, pane? Ne? Vy? Prvního protivníka nám odnes osobně s poctou až k márnici. Kdo touží po smrti? Ať zvedne pravici? Nikdo? Jistého nádoru chci zbavit divadlo na dobro. Když už nepomůže lék, použij nůž. Ty pupku v úplňku. Zmiz do tmy nedohledne. Předvěď nám zatmění. Než řeknu 3. 1. To sem snad ani nepatří, ne? 2. Pomoc! 3. Čím, pane, jestli se vás můžu ptát, vás mám Fréry trápí. Čím? Odpovím vám rád. Jsou 2 vážné důvody. Z mého stanoviska za prvé je to hnuk. Jenž ne ještě vříská a svršen potí se jak chlapce štoutví. Zatímco zlétat má. A ten druhý jsou vy. Ani nikdo jiný nesmí se ptát. Tak nás připravit do divadla. Ne, že bych se dnes nic nepředvedl, ale pane, budeme muset vrátit vstupné. Vím, co to obnáší, když načinec si dupne. Váš pohled má být kvůli mne děravý? Chytejte! No, zde, Ještě vše napraví. vzhledem k této okolností, pane, měním svůj názor. Můžete přerušit naše představení kdykoliv. Prosím vás, opusťte sál. Náš model, jsi skandálisto, víte kdo? Určitě zroutil toto slibné místo. Ne! Kdo vám pomáhá vzdělávat potíže? Nikdo. I přátelé mě vidí. Prchnete sám z platíže? Až podle počasí. Skandal má ostrý spát. No, ten ho nespasí. Můj spár je ostřejší než spár jiné zvěře. A proto rovnou, tam jsou dveře. Rovnou za nosem. Nos. Ten přilékal vás, vy časořitko? Ne, Nelíbí se vám? o ne, Vy se jako had? ne. Malý. Nemá snad podobnou skobu vír nebo svíc? O ne, Nespí na něm pár rozkošných bradavic? to ne, vždyť se na mě nedívám. Ale proč? Nebaví vám? Je hnusný? Poněkud nazelenalý? Pobuřuje snad mravy? O ne, Tak mluvte, nadělat saviky. Proč si ho věříte? Zdá se vám veliký? ne, malý. To má být posměšek? Urážka? A nebo výtka? Můj nos a malý? Jsem pyšný na svůj nos, vy nadští utrkači. Jak známo, velký nos velkého ducha značí. To vy však neznáte vymezku. Proto vaše tupá tvář, když nemáš vůbec lesku. To prázdno nad líncem, kam cílí teď má pěst, nemůže pochopit, co je to vzhled a čest. Je trochu nudný, že? Je to fanfarona basta. Co pak ho nikdo z vás neskrotí, jak se chlástá. Půjčím si na chvilku zbratil zbrojnice. Pane, vy máte nos jako slon. Vy máte nos velký jako slon. Velice,
Ano. A to je všechno? No. Mluvil jste dosti stručně. Co však jste mi nechal s obratností učně? Stačí jen zmínit to, jak příklad tak. Výborně. Měl jsem takový raťafák, Kdybych měl takový raťafák, povolám terča, tak mi ho kousek kutne. Pokojně. Smíte pít z konve, je to nutné, v skleněném poháru se můžete udusit. Popisně, je to hora, je to štít. Co říkám štít? Vždyť má tvar velehorského obra. Vůli si. Čemu je ta roura, pane dobrá? Na papír? Na rabír? Na tušky? Na nůžky? Důvěrně. Čujíci, rozdí i lindušky, asi se radují z tak rozkošného bydla, kde mohou na chvíli složit svá něžná křídla. Laskavě, příteli, těžiště této tyče je značně labilní. Ať neupadne, tak. Výborně, mám ve zvyku nechválit bez důvodu, ale s tímto věšákem jste stvořil novou módu. Sedlácky, kde pak nos? Tahle ta podvůrka je trpasličí melou. Ne, obří okurka. Vojácky, tenhle nos i kdy se rozkolí. Zkušený člověče, dejte ho do tomboly, to bude bombónek pro naše sáskaře. Tak nějak zněl by vtip důstojný vzdělance, který si listoval alespoň v čítance. Váš mozek stal se však obětí hrozné kletby. Nezbylo z něho moc, co se týče četby. Pouze 3 písmena slova blb umí číst. Nechte ho, vykomte. Ten arrogantní chlap, bez krajek a bez prýmu. Hotový blátošlapka, úplná holota. A ještě k tomu chodí bez rukavic. Květ elegance má vnitru. Hejskové s krajkami způsobí ve mně hnus. O co jsem střídnější, o to mám lepší vkus. Já nikdy nemohu mít i z tváře prach pohany nesmítý. Ospal by svědomí, že s klidlou bez puku zanechty rozkvaky a prázdnou paruku. Já z domu vycházím vždy čistý a s jasnou myslí, s kocholem svobody, na zvůli nezávislý. Zdobím se hrdinství. Nedbám však u kanírky. Ale rukavice vím, s tím bude asi svícel. Mám jednu, měl jsem pak, druhý kus někam zmizel. Muž s rukavicemi se příliš nepáře. Patrně se mi vmet někomu do tváře. takový ničema, vrcholček na remáku. A já jsem si ráno zberžel. Ty tatrmané. Ahu, můj meč chce na vzduch, nevěnuji mu péči. A nečinnost, jak víme, škodí meči. Budíš. Jen počkejte, jak štípe do kůže. Bole to? Ano, véž mi v boji pomůže. Véž ani v šarvátkách se nesmí držet vzadu. Jsem pro baladu. Co? Tak, z hlavy. Pro baladu? Balada. Neznáte, jak ten svět vypadá? No ale 3 sloky má bionská balada po 8 verších a 4 připoslání. a co má jako být? Báseň přednesu. A přitom touto zbraní na konci poslání vás bodnu. Jak? No tak. Balada o tom, jak jistý pan Berger v burgundském hotelu měl souboj s jedním vňupem. Tak zní podtitul. Jen pár slov před výstupem. Okamžik, jen si mlčím rýmy, už svůj širák navazují dál a s grácí. Tam leží on. Odkládám pláštík upršelý, sepnutý párem zašlých spod. A tasínko, jen žádný schron. Hned z důvodu boje nerozhodl. Pojďte mi na zákon. A proto, až při poslání, bodnu. Račte mi sdělit, co vás pálí, ať dám své zbraní správný sklon. Krk, břicho, žebra, kůže svaly, napíknu vás jak makaron. Můj kord by rád už změnil tón. Musí se mírnit, fanfaron. Neboť až při